Ahoj, já jsem Aneta, léto je v plném proudu a proto jsme se rozhodli zjistit, jaký je letošní letní hit. Jdeme se zeptat vás do ulic a jdeme po všech, co mají dneska sluchátka. Jdem na to. Protože máš sluchátka, tak mě zajímá, co jsi poslouchal naposledy teď. Naposledy, tak už další dobu docela poslouchám Hentai Corporation, českou kapelu. Matlocked se to jmenuje. Duhovou bílou od Zagorovi. OK. Mi hraje v uších, řeknu jednoduše, italský poprep. Je to od Buena Vista Social Club, to miluju. A tahle píseň se jmenuje Padacito de Papel. Ty Vano, ty jsi to řekl úplně s přízvukem dobrým. Momentálně jsem mala nějaké fakt asi 2000 hit, jakože zpětně. Eminem Without You, alebo něco také to bylo, myslím. Zadu to lidi nemají rádi. Teda jak kdo? Na vás koukali, nevěděli jsme, jestli se my jsme se nebyli, jestli se máme ozvat nebo ne. Jo, tak to, ježiš, tak to máte přijít. Takže kluci, co je poslední písnička, co jste poslouchali, vzpomenete si? Pennywise Brohiman. Tu jsem si použil teďko, než to vyšlo. My máme vlastní kapelu, takže jsem poslouchal naší nahrávku. Jakou máte kapelu? Hrajeme hardcore. Víš, co je hardcore? Vím. Oni jsou dva hardcory. OK. Jakože hardcore takový ten elektronický, ten shit a pak hardcore, podladěný kytary, podladěná basa. Metálek, trošku metálek, řevu, trošku bordel, trošku pogo, trošku hobo. Čekala, až se mi tohle stane. A je to tady. Jdeme na to, no. Co jsi poslouchal teď ve sluchátkách? Jakou konkrétní písničku? Teď jsem měl zrovna Tři sestry, se musím přiznat, jo. Ale jinak jsem tam předtím měl Viktora Šína. Figo, Typhoon. Je nějaká písnička v poslední době, co vám uvízla v paměti a prostě nemůžete se jí zbavit, taková ta otravná písnička, kterou si broukáte, i když vás to už prostě rozčiluje? Ty brďo, asi Rasputin, to teďkom slyším docela často. Jednou za čas se podívám na TikTok, je tam Rasputin, podívám se na YouTube, na ty shorts, tam je taky Rasputin. Takže asi to mám teďkom v hlavě docela dost. Já asi taky, no, já asi taky. Písnička, kterou nemůže vymazat z hlavy. Ty jo. Jako už od té doby, co Izo vydal rodinný typ, tak rodinný typ za mě jako super. Když odešel fotr, tak jediný, co jsem chtěl, bylo, že ulehčit mámě. Naposledy jsem ho viděl u soudu. Dobrý hudby a nových songů není nikdy dost, takže my budeme rádi, pokud nám dáš tip na to, co poslouchat, a budeme se těšit u dalšího videa. Tak čau!